Ahoj, takže my se omlouváme, že jsme měli dlouhou neaktivitu a teď chceme udělat challenge. Nová challenge? S zmrzlinou, s milionkama. Plnou říci, pánové a dámy. Pánové a dámy, jasný. Ano. Počkej, hej! Tak hele, já to hodím, já chci tu šokoládu. Tak dělej, já počkej, a dělej. Ne, nech to tam, ne, to ne, dobře. Dobře. Tak dělej, počkej. Pojď celou. Ty to mě narvu. Ale to jednu nemůžu. Já to nenarvu do držky. Dělej, já to taky nenarvu do držky a pak to je po kouskách. Počkej. Takže. 3. Počkej. Najednou? Jo. 3. Najednou, úplně, jo, úplně najednou. Dělej, 3, 2, já se bojím. 1, teď. Co poblujete? Točej. U sebe. Tak bych dala, řekni mu to na. Zkusíš říkat dolů a Už nemůžu. Jak se cítíš? ty frajt, ty vole. Hůř než včera po těch nedlíkách. Tak já mám necítím držku. Další až v Itálii. No. Dobrý. Dobře. Dáme ještě milionku. Fajn. No, dobrý. Čau.